To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad a sam se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece... Tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že doživotí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet a to na pěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Biffa z čínské čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potlouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a k Ralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co si to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Čau, Vincenzo. Asi už víš, do čeho dneska jdu. Jo, vím. No, co naděláš? Frank s tímhle musel počítat. Co mi dáš za zbraně? Colt 1911 se bude určitě hodit, ale dostaneš taky tuhle upilovanou brokovnici. Na Sicílii se jí říká lupara a vyřizujou se tam s ní účty. Tohle je bohužel přesně ten případ, kdy je jí potřeba použít. Má malej dostřel, ale ohromnej rozptyl, nejde se z ní netrefit. Nikdy mě nenapadlo, že se zrovna takhle setkám se sicilskýma tradicema.
Tak co, Ralfe, co pro mě dneska máš? Ahoj, Tome, mám tu jeden novej bourák. Je ještě o maličko lepší než V8. Má 80 koní, docela dobrá mašinka. Malinko změnili zámky, ale když člověk ví, jak na to, tak je to hračka. A je to. Stars that know no other land, drifting to and fro. Dreamy, dreamy Chinatown, almond eyes of brown. Hearts seem light and hearts seem bright in dreamy Chinatown. Chinatown, when I saw no other land, drifting to and fro. Dream, Chinatown.
Ahoj, Bife. Posílá mě pan Salier. Potřebujeme vědět, kde policie drží Franka. Promiň, Tome, o tom já nic nevím. Jdu se zeptat malýho Tony, ten se z nás pojde. Chinatown, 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 Wing Wong. Chinatown, my Chinatown, when the lights are low, I said no, no wonderland, drifting to and fro, dreamy, dreamy Chinatown, all my eyes are brown. Hearts seem light and hearts seem bright in dreamy Chinatown. Chinatown, when lights are low, no other land, drifting to and fro, dream, Chinatown, the nights are brown, hearts like dreams, dreamy Chinatown, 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 Wing Wong. Chinatown, my Chinatown, when the lights are low, hearts that know no other land, drifting to and fro, dreamy, dreamy Chinatown, all my eyes are brown, hearts seem light and hearts seem bright, in dreamy
Tony, pan Salieri by potřeboval vědět, kde Boldové drží jeho konciliéryho Franka a tlustý bych říkal, že ty bys to mohl vědět. Nazdar, Tome. Hele, já nevím, kde přesně Franka schovávají, ale znám jednoho parchanta, který o Frankovi a Poldech tuhle něco plácá. Říká se mu Idiot Joe, protože je to úplnej idiot. Potlouká se na plácku pod mostem, kousek od Bertonova servisu. Poznáš ho podle toho, že je úplně plešatej. Díky, Tony, máš to. Nemáš náhodou bráchu, který ti je hodně podobný a jmenuje se Joe?
Do mých bráchů ti je hovno. Do hajzlu! Co to má kurva znamenat? Poslouchám. My se zatím održeli v takovém baráku naproti tenisovým kurtům v Oakley. Měl bys si zmáknout, protože asi poletí už dneska. To je všechno, co vím. Teď už mě nech bejt, ty všiváku. Moc si mi pomůže. Příště by to ale chtělo trošku víc vstřícnosti.
tohle bylo o fous. Fakt se o Franka bojí, když ho vozejí v opancéřovaném autě. No nic, projedeme se a uvidíme, kam mají namířeno. Mám děti!
Prosím, nezabíjej mě! Nedělejte to! Mám děti! Prosím, nech mě žít! Ne, pro boha vás prosím, nedělejte to! Ne, prosím, nezabíjej mě! Ne, pro boha vás prosím, nedělejte to! Ne, prosím, nezabíjej mě. Prosím, nech mě žít. Prosím, smiluj se, nezabíjej mě. Co se to kurva děje?
Tome, Franku, posílá mě Don a asi víš proč. vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč si to pro boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohu. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a já na tohle nemám žaludek. Připadá mi, že dřív, když jsme s Donem začínali, věci fungovaly nějak jinak. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don, možná jsem na to už moc starý. Ale tohle je válka a já už v ní nechci dál bojovat. Mám dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome, a jestli jim nedám ty knihy, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím, dostal by si je z toho ty nebo Pauli a Sam, ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome, to bych nepřežil. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy, kde nám zařídí nový život. Policie. Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu. Od té doby, co jste s Paulem zabili toho Billyho, tak v tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii a tak to k ní nemá moc daleko. Morello se měl postarat, abych mluvil a policie potom měla zlikvidovat Dona. Obě strany by se zbavily největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi mi je dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Někoho sem rychle pošlete. Slyšeli jsme střelbu a tak jsme radši zůstali vevnitř. Nevíme, co máme dělat. Určitě to budou nějací gangstři. Dobře, ale pospěšte si. Co to má znamenat? Hopla! Vy jste Frankova žena? Vy jste nás přišel zachránit, jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Je tady. Počkejte tu, hned se vrátím. Jsou v pořádku, Franku. Pojď sem. Marge! Franku!
Pane bože, já se tak bála, díky bohu, že jsi v pořádku. Tome. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku. Pošlu Marge a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marge a s Alicí a můžeme se postarat o Franku, obchod. ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marge. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Viď, Tome? Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleď s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš Donovi? O to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona jsi mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončí. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal.
Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal vodu od víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. Prosím, nech mě žít. Prosím, nezabíjejte mě! Proboha vás prosím, nedělejte to! Nedělejte to, mám děti! Proboha vás prosím, nedělejte to! Frank mi nelhal. V bezpečnostní schránce byl kufřík s účetníma knihami. Vyzvednout je nebyl žádný problém.
Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, který mezi sebou mají, nebo v případě mrtvých měli. O mrtvých jenom v dobrým, to je zásada každýho gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Franku. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku.